Hele, lidi, No, doufám, kolik že máme hodin? Tentokrát Půl třetí nahrávka nějak, bude tři lepší. hodiny, ty vole, Vítám vás kurva. opět u Han Showdown. No, jdeme lovit, pak se uvidí, co bude. Ty Takže vole. vyrážíme na Exity na druhé NEčko. Straně a dole. Ty vole, jak se už můžou střílet. No, občas to spavne totiž na dohled. Ty vole, to je tady hned u nás kousek, ty píčo. Kde je někde ty vole? Nejsou u toho domečku? No, podle mě tam někde, takže nespěchej tolik. Ale jo, musíme rychle vyhrašovat. Tady někde za rohem, ty vole, že mi se tady nedostali, jo tady. To je fakt blízko. To je kurva blízko. Ty vole, mezi sebou se někdo asi střílí. Tamhle vidím jihlo, před nama, přímo. Hele, a teď to letěl sem, bych řekl. Píčo, hit, dynamit. Dostal. Jeden leží. Já ho nevidím. Tam leží v křovinách, ten druhý pro ně. Kde jsou, na který tom čísla? Třicítka. Třicítka, tamhle ten strom, takový ty dva stromy, jakoby... Hele, jde ho zvedat, jde ho zvedat. Pal. Hit. Asi jsou oba mrtví. Jo, řekl že jo. Ale ještě tu je někde tým. To nebylo po nás. To dá. Ty dva by tam měli další, být. Ne, ty vole. Kde? Tam, jako asi ještě jeden tým tam je. Oni podle mě na ně koukali, víš? My jsme jim vběhli dozad, počká se ujistím. Ze zadu jsem slyšel. Jo, oba ležej tady, ty vole, jak tady ležej vyřádkovaný. Chudáci. Asi jsem je zabil oba já, protože u obou mi to ukázalo hit. Asi jsem viděl nepřítele. Ne. Tamhle jo, 345. Dostal hit. Je někde u baráku nebo co? Jo, tam někde v tom křoví. A hit nebo složil? Ne, hit jenom. Ty vole, to už bylo po nás. Ty králo. Ty po nás jdou slušně. Odkaď jo. To bude tam botať podle mě. Krávo, já radši mizím. Hele, dva hráči jsou mrtví, to máme jistý, dva jsme my, čtyři, takže se zbývá. Hlavně, aby nás neobešli. No právě. Neserem na ně radši a nejdem pryč. Jdem na ten kontrakt, serem na ně. Kde ho máme? SEčko, mezi Ečkem a SEčkem. Tady kousek od nás se taky střílej. To by tady, že jsou oni. Tady. Bacha, jo, nejsem u tebe. Na cestě jeden. Ne, to je zomba. Jo, kurva, to vypadalo tak nadějně. Nic, pokračujem dál. Rád, že díky ptákům vědí, že běžíme pryč. Třeba si jich ani nevšimli, jo. Nebo tady můžeme počkat u Zítky. To je taky možnost. Protože si oni jsou za náma, tak půjdou sem. Zatím čisto. Jdem si asi zít kontrakt pomalu. Asi jo. Tam je někde v té dílině.
Já tam mám dva ty vole, já mám jeden na 135 a jeden na 75. Střelba. Po nás? Ne. Tady jsme minule měli řezníka, no, v této části dole. Tamhle chtěl na ptáky. Seru na ptáky. Těch ještě vzlítne. Při kontraktu je tady kousek odsaď, SVčko. To bude zase v tom sklepě, ne? Asi jo, tady někde. Tam vidím to. Tak to jsem ještě neměl kontrakty takhle vedle sebe. A finální je kde? Tam ne, na NEčko. Dával bych bacha, protože nám můžou přijít zleva někudy. Doufám, že se střílejí mezi sebou někde. Chceme jít přes bažinu, nebo co tady radši obejít? Obejít. No i když. Radši bažina. Nejkratší cestou. Zda nám jde nějaký. Máš štěstí, Buzík, že jsem z těch vytáhnout nůž. Každopádně dva jsou mrtví, dva jsme my, čtyři. Jestli se už někdo vystřílel, tak bude ještě míň. No víme, že jeden žije, toho jsem jenom hitnul. Bacha, jo, tamhle ta kunda, kundolesička. Tady je kunda. Oni tady byli dvě. Tamhle je to v té stodole. Tak jdem tam. Dobrý, jestli taky rychle se sbírat kontrakty, dojít si tam k tomu bossovi a pak být na ty ostatní. Ty vole, to je blízko. No my jsme u bossa. Myslíš? No jasný, ten je tady. Tak to bacha teď. Jdem to tam zakempit do té stodoly. Hele, a co tady nahoru blíst? Na střechy chcotit? Chceš? Nebo? Ne, tady nahoru jak jsme. Tak můžem zkusit. Nejlepší bylo ten první, jak jsem ho složil, ty vole. On tam tak stál, koukal. Slyšel jsi to? A já jsem... Jo, počkej, co myslíš? Brána. Jo, teď něco jsem přišel. Někde otvíral bránu. Někde. Nebo že by to byl tady ten větrník. To je ten větrník tady dobrý. Přejdeme do tamhle té stodůlky vedle. Asi jo, protože tady by se mohlo stát, že nám přijdou pod prdel. Tady je munice. Já si zatím na munici jako
počkám. Aha, tady je pavouk, už tady jsou pavučiny. No jasně, ten je hned tady totiž, tam nejdem. Tak se potřebujeme ještě dostat někde nahoru. Tady, když tady můžeme taky krásně vidět. Akorát, že když oni vlezou do ty stodoly vedle, tak nás uvidějí tady v tý. To asi jo, no. Tak nebudeme někam na zem kempit, když to je zase takový nahou. To je blbý. To jdeme asi zpátky do tý možná stodolky, já ne. No záleží odkud přijde kdo. Ale oni spíš přijdou z NVčka. Tam moc začala střelba. A nebo jeden zůstane tak druhej tam. Tak ty buď v tamtý, já zůstanu tady. OK. Budu koukat všude možně. To je jako máme... Jako docela rychle jsme se vzbírali ty kontrakty. A bych zase počkal, až někdo začne toho pavouka dávat. No, tak to je nejlepší, že jo. Sice jenom čekáš a kempíš, ale vyplatí se ti to. Tak nejlepší je... Tamhle, počkej, vidím hráče, jeden běží, NVčko. Tam zrovna nevidím, vole. No, já ho nechci šutit, on je docela ještě daleko. Hele, teď jde, jak je tady ten kurník takovej, nebo co to je, po tvý... Kde seš ty? Tamhle. Je v takový ohradě, nebo v čem je? Já tady jako nemám moc výhled, že jo, ven. Jsi? Tady je dole. Uprostředka. Vidíš ho? Ne. Teď je pod tebou. Hit. Jo, leží. To ty? Jo, sundal jsem ho, leží. Tak ten byl asi sám. Tenhle byl asi sám, nikde neviděl jsem, že by s ním ještě někdo... Jo, vidím mrtvolu. On si šel pro to, že jo, on si šel pro ten, sebrat. Takže počkej, tři hráče jsem zabil, to jsou tři, my jsme dva, pět. Nejhorší varianta je, že zbývá pět lidí, to je pičovina. Dva jsme zabili, dva jsme my, to je čtyři. Jednoho jsem teď zabil, to je pátý. Kolegu... No, kolegu neměl, takže šestý je mrtvý. Ten, co se ho hitnul, měl bílou košili, takže ten to není. Říkám, dva jsem zabil, dva jsme my, to má čtyři. Teď cípl pátý. Kolegu neměl, to znamená, že jeho kolega šestý je taky mrtvý. Jo, nebo šel solo. Takže čtyři lidi zbývají. Solo, ne? Prostě duo, akorát mu cípl někde kolega. To znamená, nejhorší varianta pro nás je čtyři lidi zbývají. Přesně, takže bych ještě chvíli počkal. Čtyři prostě musí zbývat, když bude zase někde někdo sám, tak je to jasný. Ty vás jsem ho poprvý netrefil, já říkám, ty pičo, já jsem v hajzu, a pak druhá rána ho naštěstí složil. Kurva, někdo po mně střílí. A víš odkaď? Nevím. Ty vole. Tak jsem asi dohrál. Víš odkaď? 90. Ale jestli jsem nějak krytej, aby na mě, aby ty nesundal, když mě budeš zvedat, tak ty zkus zvednout, ale to asi nevíde, co? Ty vole, tak mám po hantrovec. Sundal ho nebo co? On tě asi sundal, ne? Když viděl na mě, tak musí vidět i na tebe. Jo, hlavně jsem ho brutálně nahitoval a on furt žil. Ale kam? Počkej, kde je ale? Já nevím odkaď furt. No, je někde Ečko. Běžel do lesa. V Ečku, takže tady bych měl být krytý. Já jdu radši dolů se vylečit.
Tady je munice dole. Kurva, tady je zombie. Takže ty jsi ho triggeruj. Ale mě tady ještě zabije zomba, ne? Se tady potřebuji někde vyléčit. Ty pičo, on je sundal! A je sám nebo jsou dva? Já vůbec nevím odkáč. No já taky právě nevím odkáč. On musel přijít k nám, on musí být někde tam. Ty vole, tak já přijdu u Lantra nakonec. To já asi taky, jo. Ty jsi šel, jak zabijím zobníka do hřiti. To prej slyšet není. Já nevím, kde je, to mě se. Když tady polezu po žebříku, tak mě sundá, protože to na mě uvidí. On je asi nade mnou. Nevím, já nic nevidím, já vidím střechu. Kolik ti zbývá do smrti? Kde to uvidím? Dole je taková černá čára, myslím. Já tam vidím akorát... Kurva, už mě střílí od někať. On je někde... Kurva, jo, vidím ho, ty vole, já tě nemůžu zvednout. Já když polezu teď po žebříku, tak mě sundá. A můžeš ho sundat? Nevím, ach. Já nevím, kde je už. Ale asi jsou dva, protože každý střílí od jinu. Tak to je v píči. Jo, vidím, kolik má život. Dostal hit jeden. Ty vole, odkaž zas. Ale já jako víš co, já mu dal několik hitů a on furt je. Ty vole, on jich je tady víc, no já jsem v hajzlu taky. Ty vole! Ty zvedám tě. Aha. Bacha, tady je víc, ty vole. Tady není jenom on, tam je jeden a tam jsou dva další, ty vole. Ten jeden teď po mně střílel, co tě sundal. Vidím ho, je tamhle u stromu. Odkáď! Ty vole, on na mě nemohl vidět za sudama, ty vole. Pokud tohle je v prděli, já bych šel asi pryč radši. OK, jsem pro, ale kudy kam? Tady není odkud, oni jsou tady ze všech stran, myslím. Počkej, zkusím překvapit odsud, ale... To asi, já tady na něj ty nevím. Tamhle vidím i dalšího huntera, tyhle, to jsou zase ti druzí. Dva tam jsou a tady... Ale kde? Počkej. Tady před nama, jak je ta mezera. Za tebou, tak tam někde jsou. Ten jeden dostal hit, ale oni tyhle, my jsme tady v klešti, my máme... Tady je u plotu ten další. No jasný, ty vole, on mě střelí přes plot. To není normální tohleto, ty vole. Máš tam nějak place, abys mě zvednul bez toho, bez nějakého hitu. No, pokusím se. Jo, my jsme v piči, vole. My jsme prostě v kleštích. My jsme u prostředku, to je když tě vyplývají. Vidíš, že tam je. A jsme asi říct, co? Jako já ho nahitoval a on furt je. Tak mě zkuš vednout, jestli je teď někde dál. Ne. Vyjde ti to? Asi ne. Zkuš mě zvednout, buď a nebo. On moc dobře ví, co chci udělat, že jo? Takže to nevíde. A zdrhej, zdrhej, zdrhej. A kde je, ale kde je? Zdrhej ke mně, zdrhej ke mně. Tam vůbec nebuď. Byl někde tady za tím plotem a skrz škvíru po mně šel. Ty, my jsme tady prostě jak myši, vole. Takže on je někde za tím plotem furt, jo? Hele, mám pocit, ale... že teď jsem něco viděl. Kde je? Kde? Viděl jsem něco na 150, taky aby nepřišel sem. Tak toho uvidíme, vidíš tak.
Já už nemám žádný lékárny do řiti. No, já už taky ne. A o jeden bar jsem přišel. Počkej, já mám tu Vitality Shotu ještě naštěstí. Proč ji nemůžu použít? Protože pokud máš jeden health bar v píči, tak už nejde doplnit. Tak ale teď jdou po sobě asi. Myslíš? Nevím. Ty vole, tak tenhle jeden je sám. A ti dva jsou spolu, takže tohle jsou poslední dva týmy, které jsou živí. Jo. Ty vole, to je v prdeli tady. Kde máme východ? Ty vole, to je daleko, ale... Je to, je to špatný, my se potřebujeme nějakým způsobem dostat odtaď. Dostat pryč, no. Hele, nejsou tady? Ne, to nejsou. Tam opatrně, jo. Protože když dostaneš ránu, tak podle mě už to bude kill. No to už, no to asi jo. Že jsme tady v obklíčení, to je nejhorší. Protože druhý jsou na Včku někde. A ten za náma je na Ečku, Sčku. Někdo jde, někdo jde. Slyšel jsi ten běh? Jo. Tak se nehejbej hlavně. Už jsou někde hodně blízko. Ale to jsou nervy tohleto. Jo bacha, oni nás můžou vidět z vrchu. Tady škvírou. Nemůžou. No tebe jo, na mě asi ne. Ale jestli začali pavouka, tak jsme dali asi toho posledního. Ten, co po nás šel z boku. Ale to vypadá, že ho začali. No že nevím, já bych počkal, až začnou střílet. Tak on tam běhá jak pomatený. Dokud nezačnou střílet, tak se ani nehnul. Tak. To no. Třeba heal není tady někde hodně blízko supply point, je ty vole. Jenom se odsaď dostat, tak si můžeme v klidu vylečit a vrátit se. A kde je supply point? Jdem to zkusit. Já bych ještě chvilku počkal. Není na co, podle mě pavouka začali. Musíme si najít nějaký východ, kudy by to šlo. Já bych šel asi tudy. Tady je přes tu stodolu a běžet. Střepy. Jdem, ne? Přes není na co stodolu. Čekat. Tady, pojď, odežíme. Tady skočíš do díry, takže jsi dobrý. Chci ještě nějak vyhrabat ven a utíkat. Musíme najít ten supply point. Bacha, psi. Kde ty vole? Vlevo v kleci, ale jako, že se špatně je triggerovat. Ty vole, já krvácím do řiti. Pojď tady do baráku. Můj health bar už je jakože fakt zoufalý. Ty vole, my jsme ten supply point přešli. Není tady lékárna. Je tady, tady, no tady je supply point hned někde. Ale my jsme, tady je, vidím ho. Tady je supply point. Jako já už mám jenom dva health bary, jo, bo jeden jsem přišel. Dobrý, tady je v pohodě jako. No, ty mi to píšeš, to... že mám plný životy. No jasný, protože to si musíš dokoupit, pokud ho máš prázdnej. Tak. Ty vole, už myslím, že to... Tak to je dobrý jako. Takže my tady budeme jít s jedním health barem i na pavoukovi, výborný. No, záleží, jestli tam, jestli je budeme zkoušet, nebo se na to vysedem. Já nevím, jak chceš. Jako nevím, no, nejsem si úplně jistý. Zkusil bych jít tím směrem, jak nás střílel ten hajzl samotný. Třeba tam ještě někde čupí. To já doufám, že úplně ne.
Hlavně, aby nás nezasáhli ze stodoly od pavouka třeba, jo. Tak to je v prděli, vole, jak se teď mám vylečit, když to nejde. Tady někde byl, jo. Předtím. Ale jak no, já se teď mám vylečit. Nevylečíš se. To musí, vždycky to šlo tady přes ty healthy. Já jsem o ten jeden taky přišel a to je těma šutama. To samé, když ti uhoří, tak taky o něj přijdeš. To je v řitě, jo. Ty vole, svině s těma. A to piči. A je tady ta zahmyzovaná svině. Já bych asi na to možná vystral. S takhle malýma životama nedáme ani pavouka. Pavouka bychom dali, ale jako jestli tam jsou oni, tak ty nám daj do řiti, že jo. Jestli mají plný HPčka. Vidím pavouka. Já nevím, chceš to riskovat nebo radši ne? No, asi ani ne, tyjo. Jako tohle jsme přežili zázrakem a... Tam se ale já bych šel do té stodoly, jak jsme byli úplně předtím. Tam jsem na ně viděl, takže oni si tam pohybují, tak tam je můžeme vyšutit. Nebo oni nás. Střelba někde hodně blízko. Jo, ze svéčka někde. Takže to jsme měli jít pryč, ty vole. Takže jsou někde u nás teď. Bylo to po nás nebo nebylo? Jo, bylo. Počkej, já jsem nahoře. Kurva, tak jsem zase dolehl. Asi ho vidím, 210. 210, šel po mně. Jestli... Do prděle, já zase spadl už po třetí dolů, tyvo. No a jsem v piči, jo, vidím teď ho. To tak to nic, zdrhám, sedu na to, zdrhám moc. Dostal jsem hit. Zdrhej, jdem pryč. Nemám jdem kam, ty vole, jsem v díře. Jo, no tak se tam musíš někudy dostat. Oni jsou u těch supply pointů, ne? Já jsem u toho plotu jak nás střílel. Ty vole, kde seš až? No pod pavoukem někde, ty jo. Tady je ten vejtah nebo počkej, co? Ty... A kde oni byli u těch supply pointů? Ale aby tebou jdu pryč, já tohle nebudu riskovat s tím healthbarem. No já bych rád pryč, jenže než se vyškrábu z té díry ven, tak mě zabije. A tady po žebříku nahoru nemůžu, protože vlezu k pavoukovi a mám taky jeden bar. A kudy ses tam teda dostal? No skočil jsem tam, protože po mně střílel. Ty vole, já ani tady nemůžu nějak z dálky, vole, pokryt nic. Že absolutně nevím, kde jsou oni. No byl na 210 však tam... Však tady vylezeš, pojď. Nebo počkej, oni jsou někde tam. Když se pojáš na 210, tam je taková chatrč bílá. Kde oni jsou? Když se pojáš směrem na... Tady je prkno u mě, když se pojáš směrem... Když se pojáš směrem na SVčko, 210, nebo tam někde, bílá chatrč, tam je. Jo, vidím, ale nikoho tam nevidím. No, tak byl hned za tou chatrčí a tam odtaď po mně šel. Tak pojď, zdrhnem, vole, vylez to tady, buď a nebo. Když tě sundá tady, tak já tě za stromem tady budu moc zvednout. No když mě sundá, jak umřu. Si nemyslím, dělej, pojď, buď a nebo. A zdrháme do prdel, seru na to tady. Chci toho pavouka strčit třeba do prdel. Kde je nějaký východ, stále. Doufám, že nebudou ještě čekat u východu, ty vole. To si myslím, že ne. Ty krávo. Kretenský kudy.
tvrdě natlač. Jo no, tohle je hodně chlupový děle. Sice z tohohle nic nemáme, ale radši si save Huntera než. Máme aspoň ty, klus. A našli jsme, no, když to nevím, jestli nám zaznamená, jestli spíš jsme našli pavouka. No, nevím, to asi ne, to by ti to musel napsat Kill the Spider. Protože máš XP za to, že najdeš jako jeho layer. Tamhle už vidím tu loď. Nebo to je most? Myslím. Ticho. Kunde minule měl pistoli s tím myčem a ta se docela na tyhle ty čokly uštěkaný a na tohle hodí, že to zabiješ dřív, než se k tomu přiblížíš. Jo, už jsme skoro tam. Dáme to je. Teď tam vleze má prásk. A už ho asi dávají pavouka. Nevím, ale je mi to úplně jedno. Kolik je? Půl hodinku jsme promrhali, ale radši budu mít zachráněnýho Huntera než. Asi tak, expy budou nějaký, prachy taky. A jim to napíše, že jsme to lívli bez toho, nebo ne, nenapíše? Myslím si, že ne, ne? Nenapíše. Dobře, oni aspoň třeba teď furt žijou ve strachu, že tam někde jsme. A budou tam čekat třeba dalších 20 minut, než se odhodlají toho pavouka jít. No, to by bylo dobrý. Aspoň, že nemi přežil. Ještě, že mi přežil. Já už jsem byl úplně... Viděný ty vole, jak mi chcípne ten hunt. Ani mi nemluv. Tak se vám několik jsme zabili hráč. Já asi žádnýho, ale víš co, spíš mě nejde do hlavy takových hitů, co bude mě dostal, fakt hrozně. No řeč, jo, ten jeden taky, jak jsem byl nahoře, tak on tam byli, jak tam byli u sebe dva, tak já jsem mu dal hit a nic prostě. Tři jsem zabil, no, měl jsem 5 killů a mám 8, takže 3. Já mám Huntera 37 teď. Dead 7, ty vole, jak mi to může přičítat smrti, když jsem jakoby neumřel úplně? Protože já jsem měl 4 smrti a teď mi to píše 7. Mě to taky přičetlo. Takže ono to přičítá aj to, když tě jakoby sundá, ale někdo tě zvedne. To je docela naprt, ale to ti docela ničí to LKDA.